Dobré ráno u pondělního raníčku všem úžasným bytostem. Děkuju vám za vaše zpětné vazby. Pište klidně do komentářů, pište mi e-maily, cokoliv vás napadne k těm tématům, které tady probíráme. A já se pustím ode dneška do takové cesty, která povede víc přes to naše vnímání emocí, tvoření emocí. Ukážeme si, jak vlastně lze být tvůrcem těch emocí. První, co je důležité vědět, je, že ta síla, kterou vy pořád hledáte, a my ji možná našli, je v přítomnosti. Přítomnost je něco, co vám neodvádí myšlenky. Je to jako když se zastavíte, a teď to zkuste. Zkuste zastavit. Je ráno a vy naopak děláte něco úplně opačného. Běžíte s tím během toho světa. Zastavte se, jako byste chtěli přivonět k růžím, doslova. Jako byste na chvíli chtěli spočinout ve svém srdci. A obraťte tam fyzicky svoji pozornost. Vy už víte, že když cvičíme, takže často obracíme tu pozornost do toho srdíčka, do té fyzické oblasti srdce. Takže teď jenom zkuste vyloudit maličkatý úsměv, obrátit pozornost do srdce a na chviličku být, jako byste chtěli se zastavit a přivonět k nějaké nádherné růži. A jste v teď, jste tady a to je úžasný. Vnímáte, že jste, že existujete. V teď. Jsme v teď. A v teď můžeme být šťastní. A v teď můžeme tvořit svoje emoce. Ne v konceptu o světě. Ne v běhu. Ne v myšlenkách na budoucnost. Je jedno úžasné přísloví, které říká: dívej se tam, kam jdeš, anebo dojdeš tam, kam se díváš. A my chceme dojít do té náruče toho klidu a být v úplném teď, protože tam je ta blaženost. Nepřichází s kalkulací budoucnosti. Jenom se dívat do toho směru, ale být v teď. Jenom si uvědomovat, kam ten směr vede, ale nijak ho nerozvíjet. Pokud uděláte všechno v teď pro svoji budoucnost, tak ona se skutečně o sebe postará sama. Doslova to teď je tak mocné a má obrovskou sílu té tvorby, protože síla je tady v přítomnosti, nikde jinde. Že mě už ani nepřekvapí, že všechny moje sny se tvoří krok za krokem. A je to zase jenom ten výhled, já se dívám do té budoucnosti, jako se díváte z okna. Ale jsem stále přítomna v tom teď. Takže teď je největší dar, který máme, je to dar existence, že jsme. Vidíte, že můj dnešní podcast se vede v takovém klidnějším rytmu. Já jsem se velmi dobře vyspinkala v uvolnění a v takovém tom nádherném růžovém spánku, protože uvolnění má velkou sílu nad našimi životy a řekli jsme si, že napětí vlastně dělá nebo činí to opačně. Že naopak vlastně nám stahuje krevní řečiště a nedovoluje, aby kyslík nám všude proudil. A v tom teď je naprosto úžasné být a dýchat. Takže teď, v tuto chvíli, začněte se mnou dýchat. Zastavte se. Ať děláte, co děláte, věnujte pár vteřin
teď, protože síla je v přítomnosti. Otevřete si okno, abyste měli trošku čerstvého vzduchu, nebo vyjděte ven. A nadechuji. Teď si uvědomuji, teď jsem v přítomnosti. Já sleduju kočku, která mi tady ukradla flešku a teď si s ní po zemi hezky kutálí a hraje. Nadechněte se. Uvědomte si svůj dech. Zvědomte si to. A nadechneme se do bříška. Bříško je nejsilnějším středobodem pro klid. Zde se rodí ten klid. Ta základna toho, aby se nám ty emoce nehýbaly. Zde se rodí ten oheň. A to je na tom to úžasné. Budeme dýchat a pak si něco řekneme o ajurvédě. O tom, jak ona stabilizuje a umí stabilizovat emoce. Nadechněte se do bříška a vydechněte. A teď my k tomu přidáme dvě další fáze. Je nádech a zádrž po nádechu. A výdech a zádrž po výdechu. Tyto čtyři fáze jsou vlnou. Vlnou, která povstane a nejsou opravdovou zádrží. Je to nádech a do rozplynutí po nádechu. Je to takové zastavení, aby ten kyslík se mohl v těch plicích předat. A pak ta vlna jde dál a vydechujeme. A pak je zase zastavení po výdechu kratičké, než se znova ta vlna dechu vzedme. Sledujte to tak, jako sledujete vlny na moři. Nádech učiní vaše tělo. Ne vy. Kdybych vám řekla, vy nadechujte, tak vás to okamžitě stresuje. Ne, ne. Hezky, v klidu, buďte přítelem, pozorovatelem svého těla a ono skrze můj hlas, který mu předal tu informaci, že má nadechovat, se teď nadechne. Možná vám to ještě úplně nejde a musíte to tvořit, ale tak budiš, tvořte, tvořte s radostí a nadšením, protože v nadšení a v přítomnosti je ta síla, protože nadšení samo vyrábí právě tu energii. Takže buďte nadšení a teď nadšeně budeme nadechovat. Takže teď nadechuji. Teď vydechuji. A teď zkusím prodloužit v té vlně ten klid po nádechu i výdechu. Teď nadechuji. Teď vydechuji. Teď nadechuji. Teď vydechuji. A každý v tom svém rytmu, tak aby vás to nestresovalo, abyste se učinili volnými, aby síla byla tady v přítomnosti, abyste byli tady v přítomnosti s nadšením. Pokračujeme. Nádech. Výdech. Je úplně jedno, jestli nadechujete nosem nebo ústy zatím. Pak se soustředujte více na nádech nosem. A ještě pár nádechů, pár výdechů. Pokud v tuto chvíli se vám roztočila hlava, je možné, že nejste zvyklí na takový přísun kyslíku. Můžete však už cítit, že se zlepšuje vaše energie i vaše nálada. Tak a ještě nadechneme.
A vydechneme. Pokud máte slabší srdíčko, tak by ta vlna měla spočinout na tom svém vrcholu jenom opravdu velmi krátkou dobu. Pokud jste zdraví, klidně si v té zádrži prostě experimentujte a snažte se skutečně co možná prodlužovat tu dobu, ale tak, aby vám v tom bylo uvolněně, příjemně, aby se vám nestahovaly ramena, prostě aby celé to tělo tou vlnou proudilo. Nadechnem a vydechnem a ještě dvakrát. Věnujte vysokou pozornost tomu, aby bříško při nádechu se vykulilo dopředu. Je to to nejstabilnější. Představte si toho Budhu čínského, tlustého. On to byl mnich, který se stále smál a byl ve velmi dobré náladě pořád a byl osvícený, procitl a chechtal se. Takže ještě poslední nádech a poslední výdech. A vidíte, co dělají vědomé nádechy. A napište mi tam, co to udělalo s vámi, jaké to bylo, když jste se rozhodli tohle dělat. A můžete to dělat venku, pod stromem, kde nikdo kolem není. Prostě buďte svobodní v tom dechu. Buďte svobodní a dýchejte, protože v tom je ta síla. Tam se rodí ta svoboda. Jakmile ten dech je špatný, nějak stagnuje nebo je nedostatečný z jakéhokoliv důvodu, tak v tu chvíli se rodí strach. Jo? Emoce nejsou nikde mimo vás. Emoce se rodí v těle a pocházejí z těla. A Ajurvéda má nádherně to určeno podle tří typů, tří vzorců, a to je Vata, Pitta, Kapha. Vata je proudění, je to síla proudu, proto ta Vata by se měla stabilizovat, aby neproudila příliš. Ta síla proudu je důležitá, aby byla mohutná, aby byla silná, aby ten proud šel v té své síle celým tělem. Ve chvíli, kdy je příliš rychlý, tak vy příliš rychle vlastně se pohybujete mezi dvěma, oscilujete mezi póly těch emocí. Nejste schopní se pořádně soustředit, jo? Takže v tu chvíli vlastně je potřeba stabilizovat tu vátu. A zase máme čaje, které podporují tu pitu, což je oheň, místo té váty. Jo? To proudění té váty také je na to z Ajurvédy čaj. Když se budete o to zajímat, zase najdete, co snižuje tu vátu, co snižuje to proudění. Tak a právě ten princip druhý je princip energie, což je právě princip té pity. Takže my máme proudění a to proudění by mělo být právě energické, to znamená silné. Ta síla je tady v přítomnosti, není nikde jinde. Proudění našeho života by mělo být plné nadšení a síly. A třetím typem je právě kapha a to je princip tvaru. Princip tvaru nám říká, že ve chvíli, kdy budeme stažení, tak ten proud nemůže být mohutný a proudící. A ve chvíli, kdy ten kolagen nám nedrží to tělo a ty svaly nedrží to tělo, takže ta fascie a ty svaly by měly být vlastně v tom nádherném, harmonickém uspořádání. Není potřeba mít mohutné svaly, nepotřebujete být jako kulturista, vůbec ne. Ale potřebujete, aby ten skelet drželi ty svaly, aby se nehroutila ta struktura. A to je ten princip té kapy. Takže máme vátu, pitu, kapu. A teď někdo namítne. Já jsem hubenour a mám té váty hodně. Já jsem pita, oheň
a tíhnu k tomu luxusu. Ráda bych, aby tam zase něco trošku víc proudilo. A já jsem kapa a tíhnu k tomu, jak ta slepička mít kolem sebe všechny ty rodinné příslušníky a miluju to být s tou rodinou a jsem takový spíš pomalejší a rozložitější typ. Určitě jsme se s nějakými danostmi narodili, ale já vám řeknu jednu úžasnou věc. Když cvičíte jógu, když cvičíte mentální cvičení, když cvičíte dechová cvičení, to všechno vylaďuje tyto tři principy, o kterých jsme si řekli. Řekli jsme si princip váty proudění, princip energie pity a princip tvaru kapy. Všechno tohle můžete ve svém životě uspořádat. A já vám krůček za krůčkem budu říkat, jak to dělat. Dneska zůstaneme u toho, že síla je tady v přítomnosti. Vraťte se do přítomnosti. Je to naprosto základní jogové cvičení. Být v teď. A jak to vtipně řekla jedna žena, kterou tady teď budu citovat. Já ale jsem teď, kde bych jako měla jinak bejt. Nevšímavostí k naší mysli my si ani neuvědomujeme, že žijeme v myšlenkách na skutečný život. Že často ubíháme někam a myslíme na budoucnost. Nebo čekáme na tu budoucnost. Jsme věčními čekateli. Na budoucí. Žijte teď. Přítomnost je ve vás a ta síla je v přítomnosti. Je v tom nadšení. Je v tom nadšení a vdechu. Cítíte to? Je tam hluboký klid. Uvolněte se. Uvolněte se do toho. Uvolněte se do té přítomnosti. I když je cvičení přítomnosti naprosto základem jógy, pro někoho může být velmi těžkým cvičením. Ale jóga zná různé techniky, jak do toho klidu dojít. Třeba takhle. Jestli jste se aspoň maličko trošičku lekli, nebo vás to nějak přimělo k tomu zastavit, tak i tohle je jedno ze cvičení. Znáte, jak jsme hráli jako malé děti to štronzo? To bylo vlastně takovým cvičením, které můžete vydávat do toho celého dne. A to je schopnost zastavit se. Štronzo. Prostě jako děti jsme vždycky měli čáru, s tý jsme se rozběhli a někdo zakřičel štronzo. A v tu chvíli jste se museli úplně zastavit. Prostě být jako sochy, skameněli jste. A v tom skamenění teď může přijít i takové to zastavení, jako byste chtěli něco jemného slyšet. A najednou ta mysl se ponoří maličko hloub do toho vědomí. To znamená, stiší se. Takže učiňte štronzo v tomto týdnu několikrát za den a budou to právě ty chvilky, které zabrzdí ten běh vaší mysli. Ono je dobrý ten rychlík brzdit v každý té stanici, ne když jede tou obrovskou rychlostí ho pak brzdit. Takže teď v tuto chvíli já to zopakuju. My jsme se dneska naučili dvě úplně jednoduchá cvičení, která můžete v průběhu toho dne cvičit. Jedním je dechové cvičení, které má čtyři fáze. Takže nádech, zádrž, výdech, zádrž. A dýcháme do bříška. Snažíme se to bříško dostat v každém nádechu dopředu, aby se nadechlo do toho spodního prostoru, abyste dovolili té bránici jít níže. A budeme si to ukazovat v tomto týdnu ještě u zvědomění toho dechu. Takže koukejte ještě na videjka, přihlaste se k odběru našeho kanálu, aby vám nic
neuteklo. Tak a druhým cvičením bylo to štronzo. Prostě se zastavte, vzpomeňte si na mě, já tam s váma budu, protože když vy si na mě vzpomenete, tak hnedka prostě se naváže ta linka mezi námi. Takže se navažte a štronzo. Mějte se a smějte se.